Když se řekne Detroit, tak se řekne Motor City. Tohle největší město ve státě Michigan proslo díky automobilovému průmyslu. Když ten zmizel, tak zmizeli obyvatelé, takže z cca 1,8 milionů na nějakých 600-700 tisíc. A to byla jedna z příčin největšího městského bankrotu v historii Spojených států, který nastal v roce 2013. The Motor City is now the broke city. Detroit has filed for bankruptcy. Detroit samozřejmě zanechal i obrovskou hudební stopu, a to díky nahrávací společnosti Motown, ale o tom až později. A jaké dojmy tohle město na mě zanechalo? V první řadě. Tohle město nese tu negativní nálepku. Idioti na YouTube se roky předhánějí, kolik natočí views na opuštěných budovách. Když někomu řeknete, že jedete do Detroitu, tak někteří se vyděsí, že tě tam okradou, pobodají nebo zabijou. A ano, tohle město si prošlo peklem. Violent crimes are down 3% year to year, but here's the catch. Detroit still has the highest violent crime rate of any major US city. A samo, když se řekne Detroit, tak se řekne auta, crime, prázdné budovy, žádný osvětlení. Ale těch věcí se tu dělo daleko více. A Michigan historical marker has been installed at the site of a one-time symbol of racism and housing segregation in Detroit. The Birwood Wall, located in the 8 Mile in Wyoming area, was built by a white real estate developer in 1941 as a means of separating his housing project for white residents from the adjacent African-American neighborhood. The Detroit riots. In 1967, a riot broke out during a long, hot summer night in the Virginia Park neighborhood of Detroit, Michigan. Lasting more than 2 days, it was one of the most destructive riots in American history. Ale to, co jsem viděl v roce 2024, je město v rozkvětu, město, kde se buduje dnem i nocí a město, kde nemáte pocit strachu, kde nevidíte stanovy města a spousty ztracených osudů. Vidíte město, co žije a co je na sebe hrdý. A jen pro ukázku. Tohle nádraží bylo hitem všech youtuberů. Takhle vypadá dnes. One of the most anticipated grand openings in Metro Detroit in a long time. Tonight we're giving you the first look inside Michigan Central Station. For more than a century, Michigan Central Station has stood as a significant symbol for the city in good times and bad, and now it's headed for status as a leader in Detroit's rebound. Now, 100 years ago, this was the platform where you went to go to your train. It has been fully restored to that era, but a lot has happened in this building over the years, as you know, and so graffiti has been all over the walls because people went to raves and such and just wanted to go here and make their mark, so to speak. And Ford and the folks here who restored the building wanted to make sure this section of that history stays as well. Tahle továrna byla dalším věčným tématem, ale už je taky z velké části zbouraná, až jsou plány, co s tím bude dál. Walking through what is now the world's largest abandoned factory, I felt like I was in a bombed out, forgotten city. And the Packard plant really was its own city. This massive 3.5 million square foot complex once employed 36,000 people. When the factory opened in 1903, workers flocked here from all over the country for their shot at the American dream. Hundreds of thousands of cars were assembled here before the plant closed in 1958. Bourání nebo přestavba se týká i dalších slavných opuštěných budov. A ano, samozřejmě tu budou i místa, kterým je lepší se vyhnout, ale ty jsou v každém městě. A samozřejmě téma gentrifikace. Je to obří téma a vždy asi bude otázka, jak se k tomu bude přistupovat. Je to opravdu náročný, těžký posuzovat. You know what I'm saying? Because at the end of the day, you can't show love to something that don't love you back. Yeah. You know? And that's how I look at Detroit. You know what I'm saying? It is what it is. Like a neighborhood like this wasn't like this 10 years ago. Yeah. You know? So you see change and progress. You look, homie with the suit, that would never happen. He would have been getting checked right now. So you glad homie with the suit is out Yes, here? this shit was crack central at one point in time. You know what I'm saying? It's cool to hear someone that's come from it and say, look, man, like we want all this change. Yes, man, I'm with it. I want to live somewhere nice, man. A co dalšího mě napadne, když se řekne Detroit? Samozřejmě Tigers, Lions, Pistons. Cover this incident between the Indiana Pacers and the Detroit Pistons fans. Again,
You know, we cannot drive this home enough. This is something, you go across the board of the four of us here, we've been around a lot of sporting events, all right? Either playing in them or watching them. This is the worst thing I've ever seen. Well, the age of electronics is kicking in because I just got a beat from Joe Dumars, and one of the things he's taking issue with is us sitting up here right now and basically saying that it was justified for those players to go into those stands. He says there's no justification. Regardless, the fans were wrong, but the players should not exacerbate the situation. But we're not saying that there's justification. No a samo... Now on to a Detroit star who's celebrated around the world after every year for his influence on music. That's right. Well, if you don't know the name J Dilla, and I don't know how you couldn't, you'd likely know his sound, which all started right here in Detroit. The producer passed at a young age from lupus, but his legacy lives on. A taky dalších lidí, který poslouchám, jako je Zažít, když jsme navštívili jeho školu. Black Milk, 14 KT, ta Black Eye, se kterým jsme strávili velice příjemný odpoledne. Slum Village, Danny Brown, Elzai, Buff One a.k. Jamal Buffels, Athletic Mike Leake nebo Black Opera, který nám ukázal město. Nelze samozřejmě zapomenout na Eminema. Respektuju ho, neposlouchám ho, ale mám špagety proběhly. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti. Jedna z věcí, co mě překvapila v Detroitu, bylo, že jsem neviděl žádný apps, žádný tagy, žádný chromy, nic. Všude murály. Murály, plno murálů. Samozřejmě jsem musel navštívit nějaký record story, takže proběhlo Melodies and Memories. People's Records. Nebo shop, ve kterém kdysi pracoval House Shoes a dle kterého pojmenoval i pozastavený record label Street Corner Music. Tohle už je druhá lokace, ne ta původní, kde pracoval. Proběhla zastávka i u legendárního prostoru St. Andrews Hall, kde se psala historie. Slum Village show from St. Andrews in the shelter, probably like 1996, maybe late 95. Nechyběl samo monument Joy Louis a The Fist, což je ikonický pomník na počest legendárního boxera Joea Louise. With the tacit approval of much of white America, a black man, for the first time in 29 years, was challenging for the heavyweight crown. For black America, it was a milestone moment, and Joe Louis was at the center of it. Tahle obří pěst symbolizuje sílu, odhodlání a boj proti rasové nespravedlnosti. Na svých 45 jsem se v LA zastavil tady, takže logicky jsem v Detroitu hledal i místa, kde to všechno začalo, takže jsme zajeli i do Conant Gardens a hledal jsem dům, kde měl i JD svůj proslavený basement. Where we come from is a place we call Conant Gardens. Motown, get the shit started. A když jsem zmínil všude přítomný murály, tak samo je tady murál věnovaný JDmu. No a když D, tak i Motown. Totální kus historie. Značka, která změnila hudbu, která prolomovala rasové bariéry, která dala světu jména jako. How about it, ladies and gentlemen? It's the fabulous Supreme, Stevie Wonder, The Temptations, Marvin Gaye, Jackson 5. Určitě všem doporučuji si případně najít nějaký dokumenty, odkazy dám do popisku. A co říct závěrem? Ze státu mám najetou hodně Kalifornii, ale tam už je taky přepíčený, poblázněný, šílený. Detroit byl svěží, plný energie, plný optimismu. Tak a tím to vydrží. A já díky za vás čas, ať se daří, ať jsme zdraví. Pufas, ahoj, nazdar, čau.
zvuk jak píčavý. Co?